jsme tady, aby jsme si předvedli misku C2 Summit X-Bowl. Miska je ve složeném stavu velice kompaktní a tenká. Základ tvoří pevné nylonové dno a na něj navazuje stěna ze silikonu. Misku lze jednoduše složit zhruba tímto způsobem. Vidíte, že velice rychle dostaneme kompaktní misku. Tady vidíme, že dno nylonové v podstatě velice těsně navazuje na silikonovou stěnu. Ta je poddajná, umožňuje nám to velmi dobře nalévat jakékoliv tekutiny a podobně. Miska se skládá úplně jednoduše, tak to smáčknete, tak to rozevřete, tak to smáčknete. Misku lze využít i jako prkénko. Jako prkénko se dá použít tak, že ji obrátíme dnem vzhůru, vezmeme nůž a můžeme krájet. Nylonové dno je poměrně odolné, samozřejmě drobné poškrábání jako na klasickém kuchyňském plastovém prkénku se vyskytne, ale to nic nebrání jakémukoliv krájení. Při krájení je potřeba dávat lehce pozor na ostří nože, aby jsme se nedostali, aby jsme neprořízli silikonovou stěnu. Jak vidíte, většinou, když krájíme, tak toto nehrozí, i pokud jdeme přes okraj, museli bychom nůž velice ostře zalomit, aby jsme dosáhli proříznutí stěny. Čili při běžném krájení nehrozí proříznutí stěny.